Čau, Mára z BIKESTOCku, zdravím vás u nového videa. Dneska bych se chtěl podívat na tohle Endurovýho Blizzarda s označením Blizzard 70297. Jak už název napovídá, jde o specifikaci Mullet, to znamená vepředu najdete 29-palcový kolo, vzadu je 27,5 palců. Specifikace Mullet má bez pochyby svý vyznavače i řeknu odpůrce. Co se týče mě, já musím říct, že mám zkušenosti s tím předešlým Blizzardem, klasicky na 27-palcových kolech čistě, tak tato specifikace, tato změna mě mile překvapila. Co se týče asi výhod, jasná výhoda toho zadního menšího kola je výdrž. Co se týče toho velkého předního kola, mně osobně se zdá, že to kolo má o dost lepší průjezd, takovým řeknu rozbitým terénem, líp překonává překážky. Samozřejmě tato specifikace může mít svý odpůrce i zastánce. Mně osobně, můj osobní názor na to takovej je, že se mi to zamlouvá a jízdní vlastnosti tohohle kola jsou lepší, než když to bylo klasicky ve specifikaci 2727. Když jsem se připravoval na ten videoblog, tak jsem si četl pár recenzí nebo pár názorů na fórech ohledně tohohle kola. Samozřejmě spousta odpůrců ne-li značky nebo toho konceptu Mullet říká, že Rock Machine v podstatě vzal původní rám, který byl koncipovaný na 27 palců čistě, hodil na něj 29kovou vidlici a dopředu větší kolo. Je to pravda, ten rám zůstal stejný, ale myslím si, že je to důležitý v tom, že i u nás na prodejně se nestalo, že by tohle kolo viděl polámaný, zlámaný, nějaký porouchaný, takže i za mě ten rám je držák a co se týče odpružení, ten podvozek funguje fakt skvěle, je to perfektně naladěný. Co je super, tak jsou tady všude metrické ložiska, to znamená jednou za rok přivezete to kolo na servis po sezóně, ty ložiska se vyndají, dají se ložiska zpátky, nový, vyčistí se to a prostě ten rám funguje dál a je to perfektní, co se týče chodu. Teď máme tu zkušenost, třeba dávali jsme tam enduro bearings do zadní stavby a ta stavba i po roce, po 2 rokách ježdění, těžkého ježdění na tom kole, tak chodí fakt hezky. Co se týče výbavy, pojďme se na to podívat. Základem je hliníkový rám se zdvihem 160 mm, taktéž tomu je i na vidlici. Vepředu najdete vidlici DVO Onyx SC ve specifikaci D2, vzadu najdete pružinový toolmich DVO Jade X. Co se týče této kombinace, já po tom testu, když jsem měl možnost to kolo fakt vyzkoušet i v terénu, větší rychlosti, tak mně se to zdá, že to funguje fakt dobře. Když to naladíte, tak je to krásně citlivoučký na začátku a na konci ta vidlice je progresivní, co je asi možná pro většinu z nás možná výhoda této specifikace D2 oproti specifikaci D1, tak to nastavení té vidlice je mnohem jednodušší. To znamená, v levé patroně nebo v levé noze najdete patronu vzduchovou, to znamená klasicky foukáte vzduch a v pravé straně ladíte odskok té vidlice, má to 3 polohy, to znamená dle DVO specifikace tady máte ty vidlice měkká nebo tvrdá, měkká, extra měkká. Chybí tady úplně ten klasický tvrdý lock, nicméně co se týče toho zaměření kola je určený na těžký terén, na enduro ježdění, takže tady asi myslím si, že není problém, že ten lock není toho zadního tlumiče. Tam najdete klasický tvrdý lock, má to samozřejmě 3 polohy. Jedna poloha je tvrdý lock, druhá poloha je trail a třetí poloha je otevřeno. To znamená, i na ten prostřední režim se dá lehce jet nějaký lehčí terén, nicméně určitě doporučujeme, abyste potom někde v nějakým ježdění v bike parku a tak dále v těžkém terénu používali ten otevřený mod. Co se týče ostatního vybavení, najdete tady sadu Deore 1x12 s rozsahem kazety 1051. Co se týče klik, taktéž Deore. Trošku jinak je to u brzd, najdete tady čtyřpískové brzdy SHIMANO SLX. Zase, co je dobrý, tak tady najdete iSpec specifikaci objímky brzd, to znamená na pravé straně součástí objímky brzdy je řazení, na levé straně součástí objímky je páčka na ovládání teleskopické sedlovky. Co se týče těch brzd, tak tady asi důležitý zmínit, že už v základu ty brzdy jsou vybavený metalickými destičkama s chladičem. Co se týče té sady SHIMANO Deore 1x12, tak si myslím, že u tohohle typu kola se zaměřením do těžkého terénu je to super volba. Ta sada je bytelná, dobře řadí, skvěle funguje, máte tam velký rozsah, takže v tomhle případě bych určitě neměnil.
Co se týče zapletených kol, jsou tady zapletená kola na nábojích SHIMANO SLX, jsou na rávcích WTB STI 29 a jsou na nich obuty pneumatiky. Vepředu je to model Vigilant, WTB Vigilante a vzadu je to plášť Trailboss. Co je super, tak tady už je myšleno samozřejmě zase na tu směs a specifikaci toho pláště jako takového. Takže vepředu najdete v high gripu specifikaci WTB gumy, to znamená měkčí směs, vzadu je zase na fast rolling, to znamená, je tam tvrdší směs, aby se na zadním kole tolik nesjížděla ta guma. Co je super, tak zase je ta specifikace WTB ráfek, WTB guma, tubeless ready, to znamená, můžete vyhodit pláště, hodit pásku, dáte ventilek, nalijete mlíko a jedete na bezduších. Teď už mi asi zbývá jenom zmínit, co se týče komponentů, jako je kokpit a sedlovka. Kokpit tady najdete od značky Raceface. Co se týče sedlovky, tak je tady teleskopická sedlovka One, což je výrobek od značky Rock Machine. Co se týče toho zdvihu, tak je zase super, že je myšleno dopředu. Čím větší kolo je, tak tím je teleskopická s vyšším zdvihem. Tady máme velikost L, to znamená, najdete tam teleskopku se zdvihem 170 mm. Díky, že jste dokoukali až sem. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, budem za něj rádi a někdy u dalšího videa. Díky, čau.